K významným spolkům v naší obci bezesporu patří jednotka dobrovolných hasičů Těrlic-Kostřed. Důležitou roli zastávají při živelných pohromách, ale mimo své povinnosti jsou to také lidé, kteří se umějí bavit. V hasičské zbrojnici bych vám rád představil zrekonstruované společenské prostory, které v letošním roce prošly celkovou rekonstrukcí. Máme zde nové sociální zázemí a prostory slouží k odpočinku hasičům, různým společenským akcím. Zdejší hasičská zbrojnice prošla v nedávné minulosti rozsáhlou rekonstrukcí, která se týkala nejen společenského sálu, ale také zázemí pro výjezdovou jednotku. Dobrovolní hasiči pomáhají občanům každý den. V letošním roce 2020 jsme zaznamenali zhruba 112 výjezdů k mimořádným událostem na území obce Těrlicka a na území sousedních obcí. Převážně se jednalo o odstraňování nebezpečných stromů a zasahy při povodních. Letošní rok byl specifický v tom, že se provádělo nouzové zasobování obyvatelstva v rámci pandemie COVID-19. Jejich pomoc ocenili i naši starší spoluobčané v souvislosti s jarním nouzovým stavem, kdy zajišťovali seniorům a osamělým osobám nákupy potravin, donášku jídla nebo léku z lékárny.